Působení vojenských lesů a statků v oblasti Podralska. 14. května uspořádalo Městské muzeum v Mimoni zajímavou besedu s názvem Působení vojenských lesů a statků v oblasti Podralska. Přednášejícími byla paní Eva Mocková a inženýr Pavel Munzar. Poutavé vyprávění bylo doplněno dobovými i současnými fotografiemi. Soudě podle účasti a živé besedy po skončení přednášky je toto téma velmi aktuální. Jaké je působení vojenských lesů a statků v oblasti Podralska? To je téma besedy, která se koná v Městském muzeu. Paní Mocková, mohla byste to vzít trošku ze široka obecně? Děkuji za otázku a děkuji za to, že jste zaznamenali, že tato beseda se koná. Vojenské lesy a statky je státní podnik, který spadá pod působení Ministerstva obrany a jako takový podnik má určitá specifika a mnoho lidí s nimi není obeznámeno. Působení vojenských lesů tady v Mimoni je zpěto vlastně už od 50. let, kdy sem přesídlilo ředitelství divize vojenských lesů a statků Mimoň a od té doby zaměstnává řadu lidí a ostatní vlastně mohou pozorovat působení vojenských lesů v okolní přírodě, při svých výletech, na cyklostezkách a podobně. Tato beseda vznikla vlastně na vyžádání Sdružení vystěhovalectví do Brazílie pana Polakoviče v únoru v Náhlově a vzhledem k tomu, že měla dobrý ohlas, tak Muzeum Mimoň si objednalo vlastně podobný styl besedy a seznámení s činností vojenských lesů tady v Mimoni a okolí. Pane Munzare, pojďme být trošku konkrétnější, co bude přímo náplní této besedy, o čem budete hovořit? Tak ta beseda je připravená spíš s použití teda audiovizuální techniky, takže mám připravenou takovou fotoprezentaci materiálu, který se podařilo za poslední roky sehnat, takže mám z historických fotek z 50. 60. let, co se podařilo v archivu na podniku tady na divizi Mimoni sehnat. Fotografie historické, pak od těch 80. let už jsou teda fotografie i moje, takže je to vlastně takový průřez historií vojenských lesů, současností, jak se hospodaří, jaký jsou způsoby tady toho hospodaření, o historii vlastně vojenského prostoru. Takže mám třeba, podařilo se mi sehnat historické fotografie těch zaniklých obcí, co byly v prostoru a snažil jsem se to tak nějak propojit až do té současnosti s těma akcemi, co dělají vojenské lesy pro veřejnost, to znamená Lesnický den, lesní pedagogika, informační centrum v Hradčanech, aby se to tak jako navázalo na současnost. První beseda proběhla v Náhlově. Jaký byl o ní zájem? No, zájem nás překvapil opravdu, protože jsme nic takového nečekali, že tam bude tolik lidí, protože Náhlov znám a vím, že tam těch obyvatel moc nežije, ale prostor teda tý bývalý hospody byl úplně plný, takže byli jsme z toho teda dost překvapení. Otázek bylo dost, v podstatě po skončení besedy další skoro hodina se odpovídalo na dotazy, které se netýkaly teda konkrétně jenom tady vojenského prostoru nebo vojenských lesů, ale třeba všeobecně i myslivosti a pěstování lesa, takových všeobecných věcí, co lidi zajímaly. No a měli teda možnost se na to zeptat, tak co jsem věděl, jak jsem se snažil odpovědět.